Okej, takže čau lidi, já vás tam u mého dalšího videa a dneska jsem tady na CubeCraftu Skywars a chtěl jsem si jít zahrát Chaos a já jsem si myslel, že to nikdo hrát nebude a hraje to 22 hráčů, to je ještě celkem v pohodě. A hned jako první zpráva, kterou mi to napsal do chatu, tak tady Sentinel Technot Balde has been banned for cheating. Já už jsem tady jednu hru hrál. Jsem rád, že Antichi dokázal jako zabanovat jednoho hackera, jo. Aspoň že tak, jinak nevím, jestli to má mít napodobení na jako Technoblade, ale jo, RIP Technoblade. A hra. Dole se odpočítává hra, že za 20 sekund to začne, ale já jsem tady sám. A už ne, tak to bylo mega divný. Co by se stalo, kdybych tady byl jako sám? Možná by se to ani možná by mi to nepustilo. A nic, se tady nechal, to je strašně divný. Tak. Jo. Tak jo, vybereme nějaké věci. Tak, jo, no to už mám, to se nemusel brát, to je jedno, tak já nemám to, ale chestplate nemám, bow of smiting, dobře, to nevím, co dělá, vyzkoušíme to, čus, můžu na tobe vyzkoušet, Dasvidáně. Prostě jako něco, jako kdybych měl power. Hele, počkat, já mám tohleto. Explosive egg, ale nemám. Já jenom explosive blow. Hej, ale no tak. Počkej, jak já tam to něco. Ježišmarja, to je kit. No přestaň. Ježišmarja, já vím o tom, že to jsou chaosy, prostě tady všechno vybuchuje, ale mohl bys aspoň. Kam já tě tam nevidím? Počkej. No to já jsem tě tam ani neviděl, počkej. Odstřelil cestu. A kdyby se toho portu. Ježišmarja, můžeš přestat? Já tady. Já ti jenom odstřelím cestu, počkej. Já ti jenom odstřelím cestu, aby ses nemusel nastřelit. Tak. To už by ses nemusel nějak do sebe nastřelit. Počkej, bang. Jako vážně, kámo. OK. Dobrý. Vyhrál jsem. Congratulations. You win. Dobře. To je nějaký kit s lukem, protože on furt jenom střílí s lukem. Ale máš pěknou cage, 4 jístek, to je zajímavý. Já mám zase pizzu. Co to bylo? Co to bylo? Kámo, já zvu, když se otevře enderbedna. Kámo, poši, já jsem nevěděl, že to jsou enderbedny. Já jsem nevěděl, kámo, že to jsou enderbedny. Ono to nedělá už ten zvuk. On možná nějaký bug, ale já nevím. To je lepší, to si beru. Šmarja, zase luk, no. Jak víte, no, to je prostě luk, že jo, to prostě většinou chytí, no, střílí jenom s lukem a nevím, proč nemůžete jít na blízko. Já nevím, proč to neumíte jít na blízko. Ale to takhle jsem nahoru, kde seš? Je, hej, kámo, kde ten týpek je? Hej, já ho tam třeba vůbec nevidím. Je tamhle, ahoj! No, a najednou zdrháš, nezdrhej! Kámo, kam to furt šel? No, jako nevím, jestli to jo taky pomůže, počkej. WTF? Máš lepší meč, máš lepší... Jako vážně? Jo, nemůžu hitnout! To se to laglo! Počkej, tohle to není féra! Zase to udělal ten zvuk, enderbedny. What? Bow of smiting. Počkej, já vím, že někde jsou... Já vím, že to je X-ko. Já nevím, tady někde je schovaná čestka. Počkat, to čekej, trošku s to stlumím. A nebo na tom X-ku, to možná dává smysl. Někde, někde je. Pardon, tohle tady jako vážně je.
Aha. Jenom prosím tebe tu lávu mohl být. Jako vážně? Kdo to dělá? Jo, to dělá určitě ten Galaxy, že jo? Co dělá Ender Pearl of Risk? Co to je? No jasný, kdo jiný by to byl než Galaxy, že jo? No to fakt, tam oni jsou úplně ten pohled nějak, kdy mě to? Pojď sem dolů, ne? A pojď sem dolů, no. A pojďme, pojď. A hlavně, ať teď kolem laguje intern a nic. Yes, yes! Yes. Ne, další týpek jde po mně. Já jsem tě ale nechtěl úplně shodit dolů, já jsem jenom chtěl, jenom aby se jako šla. Počkej, ale ona nechce, ona to mě dole je. Počkej, tak já mám něco jiného, takhle a teďkon tě nejdeme zabít, protože já nemám rád, když tě někdo takhle shodí lukem prostě do voidu. Yes! Teďkon jsem jí shodil normálně, OK, vyhráli jsme další hru. On prostě tady je najednou. Já jsem si myslel, že tady prostě kámo třeba, to jsem možná hlavně nechtěl použít. Jak to, že on tady je znova, však, tak jo, já prostě se ho asi nezbavím, takže ten týpek tady asi bude teď furt, no, jak koukáme, takže maximálně, že on by prostě lídnul, že by toho prostě lídnul, ok, ale ne, už je mrtvý, umřel ve voidu. A až tady budeme poslední dva s tím týpkem, tak určitě zase půjde lukem, to mě úplně, počkej, Fulvia, what the fuck, jak to je, hop. Půjdeme nahoru, hezky na ostrov, on je výš, takže jdeme nahoru, vlastně se dá říct, no. Ale mi to dává smysl, dobře. Budu ti říkat luk, protože nevím, jak to. No tak já nevím, kde je. Ale rozhodně bych chtěl, tamhle. Ahoj! No tak, to poběhne se hodím, takhle někam jinam. Zase Ender Pearl of Risk, co to je? Tak, už jsi tam výbušný, nebo je Fishing Rod? To se nebude pár grappling hook. Kámo, já nevím, určitě tady ten týpek, jenom, že já mám jako full dia, jo. Týpek o mě ví, ale já mám full dia, ale já nemám jako... Musíme to asi udělat lukem, hele, protože já jako nemám nic, čím bych s tebou jako mohl bojovat, hele, jo. Konečně tady není ten s lukem. Ale jako, já nevím prostě, co mám dělat, já prostě nemám, já tady nikdy nedostanu meč a najdu jako první česká meč dělám, to je hej, jako to už prostě fakt jako není sranda, jo. To prostě to, ale to zase nebudu mít, jo, ten armor dobrý. Nebo dobrý, aha, dobrý, no tak aspoň jako nějak, jo, dobrý, armor docela dobrý, to je v pohodě. Ale já si zase myslím, že teďkon tady bude někdo, kdo určitě zase půjde s výbušninama, který teďkon zase nemám já. Mám jenom 5 vajec, no, to je fakt perfektní. Jako nikdy prostě nemůžu dostat dobrý meč, já nevím proč, ok? Sword. Co dělá tohleto? No, dobře. What the f? What? Toho nemůžu jítnout. Yes! Ha! Nebudeš prostě, nepůjdeš pryč. A to je zase ono, taky týpek prostě se mnou začne bojovat, ale... A potom začne utíkat, točka. Portnu. O, dobrý! Ok, teďka tam budou být. To mi je jasný. Dobrý, to jsem dělal pěkně, to jsem dělal dobrou věc, na tohle to. Ten týpek se utekl kvůli tomu. No to nevím, jestli ti pomůže, ale dobře nějak, jako, ok, když tak jako, hej, what the f, jako vážně. Ne, jak to, že padám já taky? Počkej, what the f. Počkej, co, jak to, že jsem vyhrál hru. A já, what the f? Co se stalo? Já nevím, co se stalo, já jsem vyhrál hru, ale vůbec nevím jak to, protože já jsem se podkopal nějakým způsobem, ani nevím jak, ale nějakým způsobem jsem se podkopal taky. A ten týpek spadnul, já taky, a ještě ten druhý týpek, ne? Ne, tak ten týpek, který utekl, tak asi spadl do voidu, nebo já nevím, co se stalo, no nic, takže já vůbec nevím, co se stalo, ale ok, já, pokud se nám to líbilo,
tak dejte like, odběr, komentář a tohle to je konec videa. Přeji vám hezký den. Čus!